No už to pokaždý skoro vypadá, že tomu vetřelákovi začínám přicházet na chuť, jenže pak to ta přerostlá dvoučelisťová děvka vždycky musí obrátit a zase zlomit moji důvěru. Kurva fix. Každopádně, zdravím mu další části naší Let's Play série na hru Alien Isolation. Nejsem si upřímně jistý, jak moc dlouhá tato epizodka bude moc být, kvůli tomu, že už jsem docela unavený a chci jít spát a hlavně jít masturbovat. Ta druhá věc je samozřejmě důležitější než ta první, to byste si měli zapamatovat, děcka, a... Jinak, oni nám teda ujeli už tím tranzitem, že jo, protože ona říkala Ripleyová, že Taylorová už to nemůže vydržet, že už to vážně potřebuje sešít, což bych asi řekl, že jo, protože už vypadala podstatně mrtvolně. Každopádně ono to tady je takovýhle malinkatej kousek, ale stejně jsem ten tranzit nestihnul, takže teď jenom čekám, jaký hrozlivý následek to bude mít. Určitě už tady někde smrdí alien nějak. Ku podivu ne. On tady nechodí právě jako přímo na tuhle tu lokaci tý trans, přímo do těle z těch prostor, od těle z těch schodů dál, tak tam jsem ho nikdy nepotkal. Motherfuckers. Takže místo aliena tady teďko budeme mít, ne, jestli to byly lidský hlasy, tak to bude v pohodě, protože ty normální přeživší ty ještě zvládám, ale jestli tady budou někde androidi, tak na to seru, tuhle tu dnešní epizodu nevydám a odinstaluju tu hru, protože já ty androidy, a to je prostě moje anální bolest, já k tomu nemám co víc říct, tak je to tadyhle ten druhej vlevo. Dobře. Jinak, pokud v téhle epizodě budu trošku méně slyšet, tak sorry, je to kvůli tomu, že, jak říkám, už je pozdě večer a já musím trošku potišejc kvůli tomu, že by to tady někomu mohlo, někomu by z toho mohlo zahučet v kládě, kdyby to... Tady normálně je? Je to ten správný? No asi jo, tak to vyzkoušíme. Moment, já ho určitě zavolám a teďko přijdou ty průsery. Kurva fix! Možná proto jsou tady vlastně tyhle ty skříně celou tu dobu, takže se tady pro jistotu schováme. A já tady nemůžu použít ten motion tracker moc dobře. A už jdou. Někoho už vlevo vidím. Zjistíme, jestli někdo sem přismáhne. Jestli jo, jak mu nasek... Do hajzlu, dva chlápky bych ještě zvládnul, ale tady jsou takhle tři naraz, to je docela seriózní, každý z nich má revolver. Takže předpokládám, že to bude úplně stejná situace s jako, v podstatě s jako každým jiným přeživším na téhle zasrané stanici, že jakmile mě uvidí, tak mi dá ten ultimátní výběr. Buď stůj na místě a já tě zastřelím, anebo uteč a já tě zastřelím. Spravedlnost nade vše, vy malý děvky. No nic, tak já bych je... Oh, to jsem zrovna nechtěl, ale dobrý je, že si toho vůbec nevšiml. Pardon! Tohle se občas stává. Oh, headshot, baby. Ještě ten druhý. Ještě tady byl jeden poslední parchant. Ty vole, ježiši. Ty jeden smrdečku malá. Ty vole. Aha, oni tady jsou čtyři. No tak kurva, jak jsem měl vědět, že z druhé strany ještě jeden přišel. To je ale pěkná zmrdovina, viděvky. Opatrně. Opatrně. Ah! Ty vole. Už je dole. Super, super, super. No, se životama na tom nejsem zrovna nejlíp, ale... Zasranej ostrostřelec, jsi se mě netrefil, ale kurva. Střílí na solidní vzdálenost. Moment, tohle jestli teď jsem vyhodil všechny náboje a bude tam se znovu nakládat. No to je jedno, stejně se to vyplatí. To je debil. Já nevím, jestli u nich funguje to, že když si vystřílej bubínek, tak musí přebíjet, anebo jestli jsou to takový ty neférový... umělý inteligence, který prostě můžou střílet a neplatí pro ně pravidla, který platí pro vás. To by mě docela nasralo, ale dost možná to tak bude. Já ho vezmu heverem. Já na něj seru. Co bych si na něj plejtval munici, kde je ten koňomrt? Kam kurva šel? Ha? A tamhle ta buzna, on to šel zkontrolovat. Moment, tak to budu mít element překvapení. On si cákne do kalhot, jakmile na něj vyběhnu s tím heverem a mrdnu ho po palici. Kde je ta kurva? Když seš debil, tak si zatleskej. Oh yeah. Tak jo, tady teďko právě s Ripleyovou jsme pomlátili čtyři chlápky. Nejlepší je, že když máte loadovací obrazovku, tak tam je občas nápis, že Ripleyová není násilná osoba. Ale když je to potřeba, tak se o sebe dokáže postarat. Fuck yeah, to jsem si všimnul. Tak výborně, no. Zatím jsme teda neměli v téhle epizodce enemáka, teda alienáka, ale měli jsme tady zatím bandu nadržených koňomrdů, který pravděpodobně mě chtěli vojet. A chtěli se vloupat do naší obytné věže. Tady v této lokaci jsme ještě nikdy nebyli, pokud vím, že ne. Tím tranzitem jsme nejeli, takže obytná věž, jak se to jmenovalo, obytná věž něco, co když tak podíváme, ne, že by na tom záleželo, ale čistě ze zvědavosti mi to samozřejmě zajímá.
Tak jo, Taylorovou a šerify. No, šerifové jsou pěkný mamrdi, ale pokud vím, tak by nám mohli pomoct, aspoň po nějaký stránce. Hlavně koukám, že tady to je, tady to je takhle vymouděný. To je docela zajímavý, že tady tahle ta část stanice, no, tady budou mít šerifové pravděpodobně tu jejich základnu, protože oni říkali, že sem převezou tu Taylorovou, že jo? Říkám to správně, jo, říkám to správně, samozřejmě, že jo? Jak se vůbec dovolit zpochybňovat levá, pravá, nikde žádný rape na oblohu. Teda na obzoru, na oblohu bych si pravděpodobně nedával rape, to by mi zkazilo výhled v sobotní. No welcome committee? Just get up here, wait's out. Ten Vejc je strašnej neverlej mamrt, já nevím, co s tím kurva je, ale on je takový jakože hrozně, já nevím, jako nervózní a furt mrzutej a docela mě sere. Teda zatím mě ještě ne... O, třikrát plný inventář. Tak to mi ohol intimní partie. Moment, nešlo by to tady hacknout? Ne, nešlo. Jo, aha, jasně, protože to je přesprejovaný. A jakmile to je přesprejovaný, tak to prostě nefunguje, že jo? To... Ježmarja! To věděl každý v osmdesátkách, že takhle technologie funguje. Ta... Doprava říkal, že jo? Colonial Marshals. To ještě, že ne, Colonial Marines! Ta hra byla taková sračka, že jsem vážně nechtěl hrát tohohle Aliena. Naštěstí to vypadá, že tadyhle Alien Isolation je dobrá hra, na rozdíl od té skurvený píčoviny Colonial Marines. To byla rakovina v herní formě, to je... Fuck the Marshals! Tak uvítací výbor tady je, akorát ne pro mě, ale pro ty samotný maršály, šerify. Vejc má plán, no to je úžasný, že Vejc má plán, určitě v něm budu figurovat já jako návnada. Přesně tak, zatím spíš mě pomohli zabít, teda no. Was that you? Did you get the transit running? Nice work. Konečně někdo ocenil moji tvrdou práci. To se musí nechat, protože všichni ostatní buď umřeli, nebo mě chtěli zabít za tu moji tvrdou práci. Takže to je docela příjemná změna, musím říct. Tak jo, vypadá to, že tady je nějak moc živo? Jako vážně, pošlete sem někdo kurva alien, ať to tady trošku pročistí, protože takhle to najednou vůbec není depresivní, když tady je chráněná zóna, kde ty lidi jsou v pořádku, to pak je trapný, to vůbec nemůže být v celý hře, kurva, ale jak si to vůbec představuju, že tady někdo může přežít, tohle to se musí vyklidit. How's Taylor? Stable, should be walking soon enough. Samuels is with her now. Okay. You managed to get transit up and running, so I guess we're even. Jo, ty jsi mě málem zabil tou svojí pastí. Look, I'm busy. I've got Marlo in the cells, the lowlife who showed up with your flight recorder. Where's Marlo's ship? The Anisadora. He put it in a parking orbit around the gas giant. Son of a bitch won't give us the command codes to let us bring it in on auto. Maybe you can get more out of the unhelpful bastard. Go talk to him. Pan Marlow, to je kapitán nebo někdo, já jsem teď úplně to nepřečet celý, sorry, já jsem prostě kripl, ale to je chlápek, který teda, který byl na té lodi, která našla ten letovej záznamník Nostroma, kde byla Ripleyová, jako matka tady Amandy. By mohl mít zajímavý informace ohledně toho, kde ho našli nebo podobně. Jenom bych ještě chtěl říct, že během téhle epizody mě tady celou dobu sleduje můj bratr, takže Growy, pozdrav. To takhle on se normálně dorozumívá, aspoň vidíte, že jako vážně, když jako... No, prostě moje rodiče jsou rozhodně pyšný na něj. Ne na mě, já jsem taková černá ovce, ale můj bratr, to je ta inteligence, tam to všechno šlo. I'm here for personal reasons. My mother was on the Nostromo when it went missing 15 years ago. You serious? Shit. We never found her ship, Ripley. Just the recorder. But you sure as hell found something else. What happened out there? I need a way out of here, Ripley. Maybe we can make a deal. Just start talking. I want to know everything. Start talk. Oh, wait a second. Bude to teďko tak, že my budeme hrát za něj a on to bude... Nebo teď uvidíme tu jeho cutscénu, nebo... Protože teďko najednou jakože začni vyprávět, dramatický nahrávání. Oh yeah!
I'd need scanning equipment to find it, Heist. Okay, enough already. Focus on what we're here for. I don't want any mistakes. Tyjo, tuhle tu posádku začínám milovat a to jsem tady s nima teprve 10 vteřin, protože už mají hnedka nějaký sexistický narážky, ty vole. Jak bych je já mohl nemilovat? Nicméně, jak to tak vypadá, tak opravdu, hrajem za toho Marlowa a asi teda teďko hrajeme tu misi, kdy oni našli ten letovej záznamník nebo něco. To je dobrý, to je hodně dobrý. Co pak to máme za skener? No hele, směrová jehla ukazuje k tvému úkolu. Která směrová jehla? Tady jsou dvě, ale koukám, že to asi bude ta černá, že jo? Proč to vždycky... Ne, je modrá, dobrý, je modrá. Nebudou žádný rasistický komentáře v dnešní epizodě. Máte smůlu, protože ta jehla je modrá, já to vidím. A jestli vy to nevidíte... Nebo je černá? Ne, je černá, ono to... Já si nejsem jistý, já jsem možná barvoslepý, já si bych se měl jít vyšetřit. Jo, možná to probnu, ale ne dneska. Dneska, jak jsem říkal, už mě čeká jenom onanie. Takhle sakra. Jako chápu, že většinou takhle, když se přilepíte na planetu, která je takovýhle jeden velký šutrák, takže tady nikde nebude jen tak něco zajímavého, ale aspoň něco by se mohlo stát, mohla by se tady někde urvat skála a zabít tady někoho. Třeba tu ženskou, i když tu jsem měl zrovna rád. No vážně, já jsem to zapomněl kontrolovat. Your guess is as good as mine. Besides, I thought you lived for this stuff. You never think of the future. I just worry about what's right in front of me. Marlow je teda sympaťák, vypadá to, že má nějaký svůj charakter. A pravděpodobně nějaký velký kusanec, nebo co oni to tam říkali, ty prasata. Tady už to vypadá ale zajímavý, tady už se možná něco rýsuje, ono těžko říct. Já si připadám, jak kdybych tady zase chodil po měsíci ve Wolfensteinovi. Za pana Blaska. Jak mi kurva chybí ten Parchant. I'll have a look around. See if I can find a weak spot. Wait here. Někdo, že to, my máme dokonce i výbušniny. Oh. Ej, ty vole, proč si mi takhle lepíš přímo na ksicht? Jsem se lekl. Kreténe. Ty z tebe ještě dostanu infarkt dřív, než přijde Aliena. To je hodně nevšední situace. Heiste? Jdeme, kde je ten Horst, nebo Heist, nebo někdo? Pojď mi udělat nádhernou teleshoppingovou nabídku. Tak dělej, klekanec. No říkám na kolena, ty děvko. Tak ne, no, tak dobře. Tak, tu máš můj rozkrok. Jo, teda jako na to, že jsem obalený v takovém tlustém obleku, tak jsem tam vylez docela obratně. To si musí nechat a ještě k tomu ten Marlow vypadal jako docela nabouchanec. No nic, tak půjdeme dál, sami samotinky, to určitě dopadne nádherně. Jop. Jak příhodný. It was a close one, though. Don't think I'll be able to get back the way I came. Just watch yourself, you hear me? No, samozřejmě. A teďko už na to budu úplně sám. Tak to má vypadat. Čas se posrat. Připravte si plínky, dámy a pánové. Kapesníčky pro jistotu po straně. Po pravý straně, poněvadž levou budete potřebovat na jinačí účely. Zkontrolujeme, co tady vlastně má být, ale tady by nemělo být žádný neřádstvo, protože jestli my potřebujeme normálně oblek tady, tak pochybuji, že tady bude ještě něco naživu, jo, ale určitě tady stejně bude něco k nalezení, něco, co nebude zrovna moje oblíbená kratochvíle. Ta planeta mi sakra něco připomíná, tady ty... Stay put. I think I found something. Co kdybych tady našel alieni vajco? To by bylo něco. A to ne vlastně, Marlow je furt naživu. Protože teďko my s ním mluvíme v té cele, on nám to vypráví, takže on to musel přežít. My hrajeme za někoho, kdo to přežil. To je dobrý znamení. I'm gonna fucking blow it. Tak jo. Vystíme nálož. And we're gonna blow this motherfucker sky fucking high. Tak pojď. Hohohoho, my máme dokonce i detonátor a můžeme to udělat úplně sami. Kráso, takhle jako úplně totálně nekontrolovaný výbuch, tady všude tyhle ty šutry. Kdyby mě jeden trefil do toho hledí a rozbil ho, tak jsem v hajzlu. Tady nebudu mít kyslík a chcípnu do dvou minut.
Let's get going. Follow me. To teda jako teda tyhle ty chlapci, já nevím vůbec co to je za posádku ten Marlow, ale asi to budou nějaký, nevím jestli přímo banditi, ale žoldáci nebo takovýhle lovci odměn. Asi jo, protože on mluvil o tom, on se ho ptal jestli jako to, jestli tohle je velký nález nebo ne. Jestli to je jako fakt macek, jakože, no já tady ukazuju teďko rukama, ale došlo mi, že já vlastně nikdy netočím s webkamerou, takže je to úplně na píču, že tady machruju rukama. Jehehe. Tak, no dělej zase na kolena, Horste. Ty už jsi taková děva, vážně, tak znova rozkrok, ten jeho výraz, to už prostě mluví za všechno. To je víc než 1000 slov, ten jeho nadšený výraz, že a ty vole, zase zvrat mýho tlustýho šéfíka, ten jeho zapařený pytel v tom obleku se mi tady bude máchat. Ne. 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 Are you fucking kidding me? To je ona, že jo? To je ona. No, tak pokud jste viděli Prometea, tak víte, co tohle to je. Pokud jste viděli prvního vetřelce, tak víte, co to je, protože to je jedna ta samá loď. To snad není kurva, to je loď těch, jak oni se jmenovali, já teda jako Prometeus jako film mě neskutečně zklamal, jo? Já viděl jsem ho jenom jednou, abych se na to musel podívat ještě jednou. Ale pro mě, jako ten Prometheus, jakožto film, tak byl jako hodně zajímavě přijatý, že někomu, někdo to bral jako úžasný pokračování těch původních Alienů, jako, že to krásně zapadlo do sebe, že to všechno dávalo smysl. Mně to přišlo jako taková, nevím no, slátanina, nebavilo mě to a ta sračka, co bylo na konci s těma chapadlama, jak se z toho pak vylíhnul ten jako původní Alien, jakože, no tak to jsem si říkal, co to do prdele je. Ale jinak jako, no nevím no, možná, že kdyby to nebylo jako napojený na ty Alieny, tak bych to bral jako pohodový film, ale takhle jsem na to měl nějaký velký očekávání a vyvrbilo se to úplně jinak, než bych asi chtěl. Ale to je čistě můj názor, jo, a takže říkám, že jste to mohli vidět i v tom Prometeovi, ale podstatný je, že to je teda loď, kde v tom prvním filmu, v těch prvních vetřelcích, tam vlastně přistálo to Nostromo na téhle planetě. Proto mi přišla povědomá kurva fix, já jsem to věděl, že tudy šla Ripleyová. Teda ona tam nešla, ona byla na lodi, že jo, oni tam šli ty z té její posádky a na jednoho z nich se chytil ten facehugger a nakladl do něj vajco. A z toho vajca se potom, ne vlastně, no vlastně jo, nakladl do něj vajco a z toho vajca se potom vyklubal skrze jeho hrudní koš Alien. Hezký u večeře, to je slavná scéna, tu jsem vždycky žral, jak tam potom rozmrdá všechno na tom stole a úplně vody jede. Ty je tak roztomilej. A potom samozřejmě hnedka v další scéně, po nějakých 15 minut později, což je z něj ta klasická velká černá čupka, kterou my tady máme i tady ve hře. Tak jo, nechte mě hádat. Teďko sem přijdem, najdeme to, co našla tady Ripleyová. No, to rozhodně něco velkýho. Jako ve velký lodi většinou bývají velký věci, to je dobrý úsudek, Sherlocku, dobrý úsudek. Teda ale mohly být trošku rychlejc, já vím, že v těch oblecích to není zrovna nic moc, ale jako takhle se teď táhneme jak smradí, ale tak aspoň budeme nasávat tu atmosféru, ok, protože... Tyjo, já nevím, jestli vůbec byla nějaká hra, kde jste mohli být uvnitř téhle té lodi. Colonial Marines ani píču. A jestli nějak v některých těch Aliens versus Predator... To si nejsem úplně jistý, to upřímně bych kecal, protože to už je doba, co jsem to hrál a... Oh yeah, to je on. Careful with what you touch. I don't want anything damaged. It's amazing. How old must this be? What is it? A cockpit? Or make this a ship? Ha ha! I think we found our payload. Hey, quiet! What? You think we're gonna wake him? Hey, sorry, pal. Can it! We're wasting time. Have a look around. No to si píš, že to je forma života. Now it's our property. Salvage rights. We need to stake our claim before anyone else does. And Isadora is not prepared for something this big. Then we'll take what we can and come back. Have a look around, see what else is here. Marlow, we found something. Tracks. Tracks? It looks like something was dragged. But that's not all. You're not gonna like this. What is it? The tracks lead here. Same name that's on the flight recorder. Nostromo. Someone's already been here. Maybe they abandoned ship and landed here. I can see that. Shit! Well, if they were here before us, why is there no record of this place? Well, if they're still alive, there goes our salvage. Let's find out. I'll find the beacon and shut it off. Don't want anybody else finding this place. Foster, Heist,
Check out the cavern below. No jo no, tady je on, ten slavný space jockey. Ten se mi vždycky líbil, mně přišel strašně divný, jako kdyby vůbec do těch alienů neseděl. Protože když vlastně to ono. To jako, když v těch prvních alienech se tam ukázal tenhle space jockey, tak ten jako mě pokaždý fascinoval, protože to bylo fakt něco silného. Kam my teďko máme jít? Máme někde vypnout ten signál, ten maják či co? Jo, to by dávalo smysl, protože my tady jsme lůtři, takže tady hledáme vlastně a kudy mám jít? Tady má? No, ukazuje to někam tam, takže to zkusíme, jestli se tam vyškrábu teda. Horste, pravděpodobně budeš muset udělat to, co budeš muset udělat, jak už ví, ani mu nemusím říkat. Tak, ještě jednou dostaneš můj pytel do přímo do obliče, já vím, že se ti to líbí, ty jeden chlípníku, neočumuj mi prdel. Tak jdeme. A takže abych to vysvětlil, pokud se nechytáte, tak teda Nostromo tady v prvním Alienovi přistálo, jo, a protože oni se vlastně vraceli, Nostromo byla obchodní loď, jo, a oni jenom převáželi náklad či co, že jo, a měli se vracet zpátky, jenže potom je vlastně probudil ten počítač, jejich ta matka, ta jejich umělá inteligence toho Nostroma, s tím, že tady je nouzový signál z téhle planety, jo, a ten nouzový signál ve skutečnosti nebyl právě od lidí. Ty vole, on je to ten... Kurva, on je to ten samej. Protože oni sem vlastně přiletěli z toho Nostroma, s tou Ripleyovou a takhle. Já to jenom chci převyprávět, abyste byli v obraze, protože tohle je něco, co výjimečně vím, takže... A oni sem přistáli. A tenhle ten signál tady není, nebo možná je od lidí, to si nejsem úplně jistý, jak to tam bylo, ale prostě tady není nikdo, kdo potřebuje zachránit. Ten signál funguje jenom kvůli tomu, aby sem nalákal ty lodě, protože tady dole jsou všude ty vajca těch vetřelců, takže oni potřebují někoho, aby je to sem přilákalo, pak na někoho vždycky z té posádky skočí ten facehugger, vylíhne se jim a takhle se ty vetřelci pak roznesou tou lodí někam dál, pokud jim to klapne. A Nostromo tady už teda bylo, takže, ale nevypnuli ten signál, no a my jsme, nás sem teda, tady toho Marlowa a tu jeho posádku jsem přilákal, tadyhle ten samej nouzovej maják, který jsem přitáhnul i na to Nostromo. Teď do prdele atmosférický, ty kráso, teď to vážně začínám trát. Don't know what happened, but the beacon stopped broadcasting. Marlo, you have got to see this. Nebude to tak úžasný, až ti to skočí na hlavu, ženo. To ti můžu říct, to budeš ráda. To bys radši byla, kdyby si zůstala v kuchyni a ne tady, ale to předbíháme. Ha, mně už je jasný, co se tady stane, protože tohle nemůže dopadnout jinak. Tohle prostě nemůže dopadnout jinak. Takže pokud, já myslím, že někde i v tom terminálu bylo napsaný, že ten alien, který je teďko na tom Sevastopolu, tak toho právě přitáhla tahle ta Marlowova loď. To znamená, že teďko v téhle scéně někdo musí dostat facehuggera na ksicht. Musí dostat hack od facehuggera na face, to dává smysl. Dostane vajco do sebe a pak bude mít menší žaludeční potíže, teda no, spíš hrudní, jsme trošku problémy s dýcháním a s hrudním košem a potom dostane pořádnou penetraci zevnitřka. No, no, je to prostě na hovno, ale tak už prostě vetřelci přicházejí na svět. Teda ale toho, jak říkám, já tohle to začínám fakt žrát, protože jakmile tady vidím to přímý napojení na ty první alieny, tak to je nerdgasmus, to je nerdgasmus jako svině, dámy a pánové. Tak co jsi tady zapojil, ty hajzle? Jap, připoutám se a jdeme dolů, tam bude ta jeskyně dole, že jo, pamatuju si to dobře. Moment, kde se můžu připoutat, kurva, už tady to Ečko bylo a teď zase zmizelo. A, jo. Tak jdeme na to. Já do toho tady nechci blbě kecat a sorry, pokud jste neviděli první vetřelce, já jsem vám to teďko vyspoileroval tak nějak, ale jako sorry, 30 let starý film, to byste měli dávno vidět, protože to je pecka, jo, takže... No více jak 30 let, teď to byl 79. Ty krávo, teď to je snad 35 let, pokud počítám dobře. Počítám dobře. To se fakt netuším, že už je to tak starý, ale furt úžasný. Takže já jsem vám jenom chtěl přiblížit ten příběh, abyste chápali to propojení, protože jak říkám... Jo, je to do hajzlu ono. Huhu! Tak tohle je nářez. Pardon, dámy a pánové, že si pravděpodobně asi nebudu ovládat a budu tady jenom blbě kecat nebo něco, ale... Tohle je fakt síla. Tohle to mělo být v Colonial Marines a ne ty kokotiny, které tam dali. Tohle je konečně pořádný alien.
Já tam nechci jít, protože já vím přesně, co se tady stane. Tyhle vajca, to rozhodně není mrtvý, to tady čeká celou dobu. Kde je to vajco otevřený, který chytlo toho, toho chlápka z té posádky, kde byla Ripleyová? No nic no, tak jdeme... O, oh, bude cutscénka se skokánkem. Oh yeah! No more. Everything. Where's your ship? If we can break the comms lockdown, what are the codes to bring it in on auto? If you want more, then you need to get me out of here. Not happening, Marlo. Is that right? Well, you know where I am. Wait! My board and the text fire just lit up like a Christmas tree. It's here. Plan B. Set it up. Whatever's happening, I want in. Okay, this way. Got something here you'll need. Oh, so by to tak mohlo být? Dostanu... odznáček mladého skautíka, protože to bych moc rád. Počkej, co to tam je? Oh yes! Oh, děkuji, na tohle jsem čekal celou hru. Fucking A-right. Let's hope this thing works. It's an animal. Animals are afraid of fire. No. You're right. Já doufám, no, já nedoufám, že má pravdu, protože já vím, že má pravdu. Alien se posere z toho plamenometu. Teďko teda tahle hra začala, teď jako, jakmile máme plamenomet, tak je tahle hra teďko o dost jednodušší, kvůli tomu, že předtím, to jste viděli sami, jakmile nás prostě vyšmejčil, jakmile se proti nám rozběh, tak už s tím nešlo nic udělat. Mohli jste hodit něco, čím byste ho odlákali, nefungovalo, mohli jste někam zalíst, vytáhnul by vás, zabil by vás, prostě a jednoduše, bez šancí. Teďko, když to posereme až do takovýhle úrovně, tak furt ještě máme naději toho, že normálně vytáhneme plamenomet a prostě mu dáme pořádnou dávku ohně do ksichtu a on odběhne. A my máme zase šanci se zpátky vrátit do krycího režimu. Take a transit car and meet Ricardo in the SysTech Spire. I'll coordinate from here. Výborně, tak jo, asi to tady uložím. A pravděpodobně, ačkoliv mě to mrzí, tak tuhle epizodu teda budu muset mít jenom takhle půlhodinovou, kvůli tomu, že už vážně potřebuji jít chrápat, ale tuhle tu epizodu jsem fakt chtěl natočit, takže soráč, no, ale tak zase teďko byla hodinová předtím byla nějaká ještě, teda takhle. A předchozí byla nějakých 40 nebo 50 minut, předtím byl ten hodinový díl, takže snad to nebude vadit a navíc to teďko vychází tak často, jak jen můžu, v podstatě každý den, takže vám to snad nevadí, že ta epizodka byla trošku kratší, sorry. Ale já to teda tady teďko nechám, protože se vrátíme zpátky na stanici a pojedeme zase do oblasti další mise, takže máme plamenomet a jdeme na lov, jdeme poprvý na lov. Teďko už nebudeme kořist, ale teďko jdeme dělat s pomocí toho vejce, nebo jak on se jmenoval, já to vždycky zapomenu. Jo, říkám to správně. Tak teďko jdeme teď jdeme udělat past na vetřelce. Teďko jdeme my lovit toho černého sráče, takže to zní hodně zajímavě. Pravděpodobně to nevyjde, jako vždycky, ale rozhodně je to trošku... Huhu! Oh, někdo si to vzal trošku k srdci? Tak sorry no, ježišmarja, prej zvířata se bojí ohnět. Já bych řekl, že to platí pro všechny, kdo tady mají hráty a můžou utíkat. Každopádně jako vždycky, díky moc za sledování, díky moc za vaše odběr a podporu mého kanálu. Samozřejmě každý palec nahoru a odběr, pokud ještě nemáte, tak mě moc potěší a pomůže. Vpravo nahoře, jako vždycky, budete mít tlačítko Alien Isolation Playlist, kde najdete všechny videa z téhle série, hru dohranou od začátku do konce. A v popisku je můj Facebook a odkaz na obchod, kde můžete pořídit trička s mým designem. Budu moc rád samozřejmě a opravdu mě to potěší a je to skvělá podpora, pokud byste si ho případně pořídili. No a tahle epizoda nebyla moc akční, sorry, za to se omlouvám, ale na druhou stranu to zase mělo ten výborný alieny feel, že jsme jako byli v úplně jináčím prostředí, hráli jsme za někoho jiného. A to podle mě bylo mnohem víc cool, než kdyby jsme zase jenom, jakože v uvozovkách jenom zase utíkali, stříleli, hackovali a dělali to, co jako to. Byla to příjemná změna, takže díky moc, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado a u další části se na vás zase budu těšit, takže do té doby, nazdar!